Ahoj, tady IT Lektor Petr, vítám vás u dalšího videa, kde se zabýváme novinkami ve Windows 11. V tomto videu se podíváme na to, jak vypadají nové widgety, co s nimi můžete dělat a jak si je nastavit. A pokud se vám video líbí, nezapomeňte dát like a taky odebírat můj kanál. Tak tady jsou ty widgety. Nové widgety ve Windows 11 nabízejí rychlý přehled vaší agendy a také zpráv a článků z informačního kanálu Microsoft. Vidgety aktivujete tlačítkem na hlavním panelu. Pokud jej nevidíte, zkontrolujte pravou myší na hlavním panelu v možnosti nastavení hlavního panelu, že máte aktivní tlačítko widgety. To nám ovlivňuje jeho viditelnost. Kliknutím na tlačítko se widgety zobrazí v levé části plochy. Pokud máte dotykový displej, je možné vytáhnout widgety prstem z levé strany obrazovky. V horní části jsou připnuté vaše widgety, kde nyní vidíme třeba počasí, kalendář, typy pro používání Windows nebo Office aplikací a pár dalších. Pod nimi najdeme vybrané články a nové zprávy z běžných zpravodajských portálů. Pro přidání dalších widgetů klikneme na tlačítko Přidat widgety nebo na uživatelský obrázek vpravo nahoře. Zde vyberete, jaké další widgety chcete zobrazit nebo které již vidět nechcete. Například widgety Kalendář a úkoly jsou propojené s Microsoft účtem a Outlookem. Přidejme si widget Úkoly. Přímo skrze widget můžete vytvořit nový úkol a tím si připravit denní agendu. Splněný úkol odškrtnete a ten poté zmizí. Velikost widgetu ovlivníte pomocí tří teček v pravém horním rohu. Například malá velikost, střední nebo velká. Pozici widgetu můžete změnit tím, že je jednoduše přetáhnete za horní lištu. Třemi tečkami v pravém horním rohu widgetu jej také můžete odebrat. Pokud se chcete rovnou posunout na zpravodajství, klikněte na Přejít na zprávy. U jednotlivých příspěvků jsou tlačítka pro jejich skrytí, uložení na později lajkování a ve třech tečkách vpravo dole jsou další volby pro sdílení nebo pro úplné odebrání tohoto poskytovatele zpráv z přehledu. Seznam svých zájmů, tedy zpráv, jaké chcete získávat, ovlivníte nastavení přes ikonu uživatelského profilu a zde zpravujte své novinky a zájmy. Zajímavé je, že když v nějakém momentu vyčety opustíte, při jejich opětovném otevření je vidíte na stejném místě, kde jste skončili. Můžete tak snáze pokračovat ve čtení článků. Uvidíme, jaké další widgety nám do systému časem přibudou. Dočkáme se třeba v další aktualizaci Windows 11. Například v buildu 22000.71 přibyl widget zábavy, můžeme si ho zapnout mezi ostatními widgety. Tento widget v této aktualizaci funguje jen pro některé státy. Česká republika mezi nimi zatím chybí. Stačí si ale změnit lokalitu v nastavení na spojené státy, abyste ho vyzkoušeli. Ukazuje typy na filmy, které si můžete prohlédnout skrze Microsoft Store. Jedná se pouze o zástupce. Uvidíme, zda tento widget bude mít nějaké nové funkcionality v dalších vydáních. Tak co vy na to, jak se vám widgety líbí a jaké byste si tam přáli? Díky za pozornost a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!